Říkají mi Josef. A tohle je můj nedělní rituál. Polévka, kterou vařila už moje babička a po ní i maminka. Není to nic složitého, jen pár surovin ze zahrádky. Ale v každé lžíci je celý příběh. Od té doby, co jsem v důchodu, mám konečně čas. A tak učím Tomáše, mého mladého souseda. Nikdy prý nedržel nůž v ruce, ale v očích má tu správnou jiskru. Trpělivost, říkám mu. Na dobré věci se nepospíchá. Jednou se mě zeptal, proč je ta polévka tak důležitá. Místo odpovědi jsem mu ukázal tohle. Náš rodinný poklad. Není to jen seznam surovin. Je to láska, předávaná v misce. A tak tu každou neděli sedíme. V kuchyni je teplo, i když je venku sichravo. Starý recept, nový kuchař. Starý muž, nový přítel. A já vím, že tenhle příběh, ten bude žít dál. V každé nové misce polévky.